vítám u dnešního videa a v dnešním videu si zahrajem Fyzio Šílená výzva. Jdem na to. První, co si zahrajem, jsou lovci klaunů. No, zkus pochytat co nejvíc klaunů, to půjde. Tak jdem teda na to. Bohužel. A jestli se vám teda toho videa bude líbit, tak sem dejte like. Zem je láva! Ale ne, bohužel. Ale ne, bohužel. Ale ne, bohužel. Já někdy na to zapomínám. Už máme 100. Dáme 200. Ne. Ale ne, bohužel. Ale dali jsme docela hodně. Ne. Ale ne, bohužel. Oh, vypadá to, že Borisek poletí do vesmíru. Ale ne, bohužel. Ty se toho nedotkl. Jaká škoda, ale snad to vyjde příště. Dobrý. Jaká škoda, ale snad to vyjde příště. Zkusím dát 10. Yes. Dala jsem to.
20. Jaká škoda, ale snad to vyjde příště. A dále jsme 20. Takže já doufám, že vám video líbilo, pokud vám to zpomněte like. Dejte si odběr a zvoneček. A když se máte takový 10 lajků, tak mi uvedete další díl. Vybrali fyzicky na výzkum kravina. Možná prostě se zahájeme příště. A další hry budou brzy. Takže mějte se hezky a u dalšího videa. Zase čau.